Krátký film Vycpaná duše, jehož autorem je 14-letý školák Jan Karel Pavlík z Prahy 7, zvítězil v jedné z hlavních soutěžních kategorií Mezinárodního studentského filmového festivalu v Hollywoodu. Krátký surrealistický příběh získal cenu pro nejlepší cizojazyčný horor. S talentovaným filmařem, který svým snímkem v Hollywoodu porazil 74 mladých soutěžících z celého světa, jsme se sešli v jednom z jeho nejoblíbenějších míst v přítmí kinosálu Bio Oka. Zde se s námi podělil nejenom o zážitky z natáčení jeho vítězného snímku, ale také přiblížil jeho plány do budoucna. Nápad na Vycpanou duši se vyvíjel. Začalo to jenom jakoby určitým úsekem toho filmu a pak se na to nabalovaly další a další scény a na další scény se naopak vyřazoval, až z toho vlastně vznikla Vycpaná duše, tak jak je dnes. Vycpaná duše byla pouze jako takový ještě kratší mnohem film, že jenom on jde, ten hrdina, najde ptáka, dojde domů, pak ho dá do skříně, pak je nějaký ještě časový střih o 16 let později, to jsem se koukal v té době na Andaluzského psa, kde takhle byl jako ten čas zvláštně, a pak on jde dolů a přijede ho auto. Takhle jenom to začalo, jako to mi tak proběhlo hlavou, to byl ten původní nápad. A pak jsem na to pořád ještě dával další scény a něco jsem z toho naopak vyubíral. Jak probíhal výběr míst pro natáčení? Já jsem na těch místech na všech už byl někdy a já mám vlastně dobrou paměť. Takže já si všechny ty místa pamatuju a pak když vymyslím nějaký film, tak vlastně ty lokace mi vyskáčou. Přesně ty, které by se mi hodily a pak se tam ještě jdu podívat a jestli opravdu se přesvědčím, že ta lokace se do toho filmu hodí, tak to tam pak natočím. Takže. A tady ta scéna vlastně, kde on jde domů a pak jde zase tam a přejede ho auto, to jsme natáčeli třikrát. Jednou jsme to natáčeli u akademie, kde jsem taky plánoval, protože to musí být takové jako ulice Dota. A to jsem plánoval u akademie natáčet, ale tam se to nepovedlo, protože to jsme natáčeli, když bylo čistění ulic, kdy tam neměli parkovat žádný auta, ale parkovali tam všechny auta, takže to jako jsme tak, moc se to nepovedlo, tak pak jsme jeli do Terezína, kde jsem si pamatoval, že není moc aut, protože jsem tam natáčel předtím to Remembrances. Ale tam se to taky nepovedlo, tam úplně všechno, tam selhala kamera a ještě to auto, které ho mělo přejíždět, to nám řekli, že nám půjčili nějaký auto, ale nakonec neměli auto, tak nám půjčili tank z muzea v Terezíně, takže nám tam jezdil tank a to prostě celý bylo úplně špatně. A tak po třetí, když jsme teda už opravdu jako šli na jistotu, tak jsem si vyhlídl Veverkovu, která se mi od začátku líbila nejvíce, ale nevěděl jsem, jak se tam zbavit aut. A nechali jsme si udělat zábor. Realizace filmu trvala 8 měsíců. Když jsem říkal, že realizace filmu trvá 8 měsíců, tak to jsem do toho zahrnul i ten scénář, protože v podstatě tady ten film neměl jako klasický způsob, že bych nejdřív to vymyslel, pak bych napsal scénář a pak bych se to natočilo. Tak to mám třeba teď, když už jsem zase o něco pokročil a teď píšu scénář k celovečernímu filmu. Můžu prozradit, že to bude takový trochu sci-fi, jak jsem říkal, že to je můj oblíbený žánr, tak něco takového. Jaký je pocit z vítězství v tak prestižní soutěži a zážitek z pobytu v Hollywoodu? Můj pocit, když jsem se dozvěděl, že mě vybrali, byl nepopsatelný to. Vlastně jediná věc, která se tomu vyrovnala i to překonala, je, když jsem to vyhrál, ten festival ve své kategorii, takže samozřejmě jsem měl ohromnou radost. Mně se tam v Hollywoodu tak strašně líbilo, to bylo něco úplně jiného, než na to jsem zvyklý a tam je všechno jako ve filmu, protože vlastně když se koukáte na film, tak většinou se odhrává v Los Angeles, protože tam mají ty studia a teď vy tam jdete po ulici a jenom z toho, co se děje na té jedné ulici, by se dali natočit tři filmy celovečerní, protože to město je tak živý a pulzující, že to já jsem z toho ještě pořád ohromený, i když jsem tam byl už před 2 měsícem. Hodně jsem se tam seznámil s mladými filmaři z Ameriky, dokonce s jednou dívkou jsme pak natočili takový dokument vlastně jako o mně, protože ona má takový projekt, ve kterém jako natáčí různé umělce a lidi z celého světa a jejich názor na svět, tak jsem natočila jednu jako epizodu i o mně, takže
jsem se tam seznámil, to bylo skvělé. První filmařský počin uskutečnil Jan Karel v 10 letech. Tehdy mu herecké výkony poskytnuli Lego panáčci. Svůj sen natočit hraný film mu potom splnila kamera, kterou ve 12 letech dostal k Vánocům. Výsledkem je jeho 5minutová hraná prvotina Remembrances o holokaustu, která získala ocenění na festivalu Brněnská 16 a Černá věž v Českých Budějovicích. Vlastně, že mezi dnešními mladými režiséry mám vzory, ale oni mě spíše než svými filmy inspirují tím, že něco dokázali třeba v mladém věku, což já také samozřejmě chci něco takového. Třeba tady v Čechách Matěj Chlupáček, mladý režisér, udělal svůj první celovečerní film v 19, což je neuvěřitelný. Bez doteku se to jmenuje ten film. Nadějného filmaře nadchla meka filmového průmyslu Hollywood. My však věříme, že se zařadí po bok úspěšných českých filmařů Věry Chytilové, Heleny Češtíkové, Olgy Sommerové, Olgy Špátové a Jana Špáty, kterým poskytla domov Praha 7. Praha 7 je krásná. Jsem rád, že tady bydlím.